Petře, gratulace, byla to úleva ten gol. Tak já si myslím, že to je pro každého hráče, který je tady o těch ofenzivních statistik a dlouho se třeba čeká, ale zase zároveň jsem to nějak nehrotil, neřešil. Tým je pořád v těch horních části té tabulky, bodujeme, spíš mě víc, já jsem o tom mluvil, limitovali třeba krát ty nevyužitý šance, těch přesilovkách a tyhle věci, kde třeba jsme to mohli jít do třech bodů. Přece jenom dneska jsem odehrál, nebo minule jsem odehrál 900 zápas v extralize, mám 330 zápasů ve finské lize, takže přece jenom za těch 23 let přes 12 zápasů, takže to už z člověk se nachází víc těch pozitivních věcí, jako, než že nedá 90 zápasů. Když se u těch čísel vlastně viděl jste, že jste minule hrál vlastně ten 900 zápas? Viděl, protože se mě ptali, jestli s tím souhlasím to převzít, jako jo, takže, aby jsem zbytečně tady na ně nehudroval, že mi to tady dali, že tady ty ceremoniály moc člověk nemá v oblibě, ale patří to k tomu. A takže jsem to věděl. Když se vrátím k tomu zápasu, cítil jste dneska vlastně, že byste dnes mohl promluvit, nebo jaký to byl zápas? To jsou jedno z těch věcí. Dva dny zpátky jsem se s Normem o tom mluvil, že se vrátil zase po třech týdnech z Kanady a konečně přišel se kondiční trenér, který na mě bude dohlížet, takže jsem mu tady trochu vlčil a že to třeba teďka zase přijde, že začneme zase spolupracovat, jo, mimo let a že on přináší takový to třeba pozitivní štěstí, jo, tak si dělal jako se smál srandu a říkám, že tomu věřím, že toho gola dám, tak jsem rád, že to takhle vyšlo. Co vlastně po té první třetině, co se dělo v kabině, když jste prohrávali? Tak samozřejmě byl tam větší humbuk a to jsme věděli, že první třetina nám hlavně chyběl pohyb. A tady ty zápasy jsou strašně ošidný a jsem se to trochu obával, že viděli jsme i z videa zápasy, kde těsně před koncem první třetiny v Třinci vyrovnali na jedné, nahráli dobře, až pak je třeba zlomili tyhle týmy, prostě to není jednoduchý, je to hrozně vyrovnaný a ta série jednou může skončit, jako, a já jsem jedině rád, že to neskončilo dneska, že jsme v pravý čas zapli a já si myslím, že hodně byl důležitý ten gól do konce druhé třetiny do té šaty. Těšila, že ten gól vlastně nebo tu smůlu tak protrhl vlastně proti Slavii, jako Spartan? Tak já myslím, že to je jedno proti kterým soupeři. Já jsem měl plno novinářů toho, takový, že člověk má za ty strašně let zažitý tyhle zápasy jako největší derby, takže jsem rád, že jsme hlavně vyhráli a že ze mě a doufám i z Vojty, jako, který je můj dvorní jako centr nahrávač, to z nás po té dlouhé době víc spadne a budeme přispívat takovým tím dílem, jak se vypatřilo na tu první lajnu do dalších zápasů. Co vlastně říkáte na to, jak, kdy se nachází Slavia? Dobrý večer, jo. Tak já jsem samozřejmě vědět, že pocházím z Kladna, kde jsem vyrůstal a nevěřil bych tomu, že prostě po loňské sezóně dva prvoligový týmy postoupí do extraligy, kdy Chomutov prostě ale vyprodal, že ta sezóna udělal jsem ještě horší sérii negativní než Majka Slávie. Nechci být, mám tam plno známých, s Jardou jsem hrál Bednářem i ve Finsku, že člověk se zná, dokážu si vžít do těch jejich situací z pozice, že to člověk hraje už nějaký ten pátek a není to příjemný, to závěhodný a nikomu žádnému sportovci tohle nepřejou a budou to mít hodně těžký dopravdy.